kurva, ta hudba to mě sere. Kde sbírám papírky? FN? Co je ven? FN tlačítko, ne ty šášo. No. Klikni! No, vydržím. No. Aha. A kde sbírám... Levím. Kde mám jít? Ještě tu kofolu vypiju, vole. No, tady je plot. Kde je ten strom? No, však tu po cestě. Myslím teda. Ej, nekruješ první do baráku. To hodně rovna pití. Nebudu ho propagovat. Ty pičo, vole. Počkej, můj tebe, ona. Hoďme lokale. To piče. No, ti dáme. Nedýchej, ty pičo, jedna, vole. Tam je. Však počkej. Je to dobré? Jo, jak chci. Na to je tady. Co? 21. Dobré, jak chci. Pičo, on tu není. Je, neumíš se dívat vůbec. Tak se dívej, ty chuju. Jo, já jsem ho tam taky za začátku neměl. No tak ale kde je, pičo, pak? Tak běž potom. Však u stromu tam není. Však u toho má být, ale on tu není. Běž, on se tam objeví možná. Maybe. O, Do piče. auto, no tam vzadu na tom baráku, máš první teprve ještě. Už humu, vole, zmrde. Že já jsem pičo, když vidí tebe, vole. Tu za tím barakem. tady, Vlevo. tady. No, To nechci vzít. Nechci to vzít. levý. No. Vole. Dobře. Utíkej! To je pes! On tam byl na... Ne. Do piče, vole! Ještě hlubej, vy kurvy! Ne, vypadni, kurva, brat! To už měl skoro pátý, jo. Neměl jsem 5, že? No. Dělám, ale jsem mohl Vole, Takže vždycky za začátku buvne. Zkus ještě kolem toho stromu, jestli se tam neobjevil. zasrany. Kdyby tam byl aspoň nějaký drum and bass. Pičo. Vypněte ty kurva na bubny, vole. Pušte tam metaliku, kurva, radši. Piču kýz, vole. Do Proč stojíš? Počkej, pičo! Víš, že se objeví? Ale když stojíš, tak on jde za tebou, víš co? Jo. Aha, Čím víc stojíš, musíš jí sprintovat prostě. Jo, musíš prostě utíkat. A nestat na místě. Bom. nevím, kde mám jít. Běž prostě No běž prostě někam. Nejlepší viděl tady,